Kristián Černík, take 1. Ahoj, já vás vítám u podcastu Dialogy v podkroví a mým dnešním hostem je Kristián Černík. Ahoj, vítám tě tady. Čau, Kristiáne. děkuju. No, je to slušná náhoda, že je tady konečně v podcastu nějaký člověk, který se taky jmenuje Kristián. Jsem si to nedávno hledal a je nás jenom 800 v České republice. Takže... V České republice? Ano, takže dneska máte unikátní podcast, kde máte dva Kristiány, což si myslím, že je super. Já jsem taky docela dost Kristiánů. Jsem dokonce s jedním chodil do třídy. Na základce. Mm-hmm. A pak si se mnou chodil na konzervatoř. Přesně tak. No já znám jenom asi tebe, myslím. No. Ale mám pro tebe dárek. Normálně sedí. Konečně přišel host, který pro mě má dárek. Ježiš, děkuju, to jsem přesný. Rád. Dárek, hele. První dárek. Pivo. O, výborně. Výborně, no co pak to máme. Tramvaj 22. To je úžasný, takže to musím pít vždycky, když pojedu 22, jo, po Praze. Přesně tak. Ježíš, děkuju, tak to takhle ukážu. Nejlépe s respirátorem. Žádná placená spolupráce, prostě tady dárek. Děkuju, není zač. Moc, super. Není zač. A ten druhý dárek je, hele, moje máma má, prosím tebe, jednoho známýho, který praží a má svůj pražírnu a máma si koupila nějaký zrna a z těch zrn si upražila tady cold brew a je to prostě hrozně dobrý. Doporučuju. Nejlíp chutná, vychlazená. Mm-hmm. Děkuji moc. A je v tom alkohol, nebo ne? Ne, není. Není, to je škoda, ale to nevadí. Ale dá se to pít třeba z whisky. Tak si myslím, že jako super, že děkuji moc za dárky, tak doufám, že to nakopne další hosty, aby mi taky dostali dárky. Ne, nemusíte samozřejmě, jestli na to koukáte. Já jsem rád, že chodíte ke mně do podcastu vůbec. Máme tady ještě výborné pivo z kafe Frida, tak jim děkujeme. Děkujeme. Zdraví. Musíme se přiznat, že jsme si dali ještě před natáčením. Na kuráž. Ano, aby jsme to dobře natočili. Je dobrý. Vidíš to, už jsem se zakuckal. No, abych tě představil, Kristián Černík je herec, nevím, jestli mám říct bývalý model nebo model. Bývalý model. Bývalý model. Bývalý model. Takže herec, bývalý model a myslím si, že za ty léta, co se známe, tak mezi námi vzniklo i něco jako přátelství. Se troufám říct, kámoši, takže... Pojď. Nice. Nice, takže a můj kamarád. Jsem moc rád, že jsi přišel. Já bych, než se jakoby dostaneme vlastně obecně k tomu herectví, já bych se s tebou nejdřív chtěl bavit o tom modelingu, jelikož jsi bývalý model. Tak už je to nějaká věc, kterou jako neděláš, tak to je téma, kterým bych chtěl jako začít. Já musím určitě ze začátku zmínit, že ty jsi, jakože já si myslím, že jsi byl zařazovaný jako mezi nejžádanější modely tady od nás, protože jsi vyhrál Elite Model Look 2015. Hezky. Je to tak? 15. No tak proč jsi o tom mluvil ve škole? Tohle... Jste to změtáli. Ne, mluvil jsem o tom. To nebyla věc, kterou bych musel nějak jako extrémně zjišťovat. To musel být to úžasný pocit, že prostě takhle prestižní soutěž si vyhrál. Hele, je to super. Neskutečná euforie asi. Přišel jsem k tomu jak slepý houslem. Nějak jsem nikdy jako neuvažoval nad tím, že bych to dělal. Vlastně jsem se k tomu dostal tak, že když jsem šel ze školy domů, tak mi furt zastavovali skauti přes modeling. Scout je člověk, který právě hledá nový tváře. A asi 8. scout byl od Elitu a už jsem si řekl, a dost, jo, to prostě zkusím. Hele, mami, tady jsem dostal vizitku od tady tý paní. Je to scoutka v tady tý agentuře a mám říká, hele, tady tu agenturu zrovna znám. A zkusil jsem to a takhle to dopadlo. No, to asi... by si měl nějak vysvětlit pro představu. Já si to nedokážu představit, jako skauti přes modeling jako nějak stojí v metru jako a hledají lidi, nebo je to na nějakých akcích spíš, takových těch poš akcích, jako kde prostě to, tak, takhle jsi s tím vínkem, nebo... Tak ty, no, tak to jsem ještě nemohl moc na ty kluby, do těch klubů, protože mi ještě v tu dobu nebylo 18, bylo mi 14. Takže to jsi byl doma celou dobu, to jsi nechodil celou pod 18. Jsem byl doma ze školy rovnou domů, úkoly a spát. A jak to ty skauti... Budeme ti to věřit dneska. Teď už je to trošku jiný. No a ty skauti, no, jsou na ulicích, chodí takhle sem tam a hledají nový tváře. Mladý. Nebo trošku starší, ale musí prostě
vypadat. A ty jsi měl jako samozřejmě výhodu v tom, ono to jako tady na kameře není vidět, ale ty máš skoro 2 metry. Ty máš 195 cm. Hezky, přesně, 195. Jo, 195. Třeba. Já jsem to typnul, protože na internetu se píše 193 a myslím si, že to není pravda. No, ale to třeba, když jsem byl někde v zahraničí, tak já už jsem byl i na ty přehlídky moc vysoký, takže mi tam třeba psali, že jsem měl třeba i 189. Mm-hmm. To bylo zajímavý, hezký. Mě také zmenšili, jo. Protože už jsem byl na ty přehlídky až moc jako přerostnej a tak mi tam psali takovýhle menší jako i míry třeba, abych měl větší pravděpodobnost, že tu zakázku dostanu. A dostával jsem. Akorát za to nic moc nebylo. Než si ten modeling trošku rozebereme, tak pro pravidelný posluchače a sledující chci říct, že vlastně už jsem tady jednoho modela měl. Byl to Oliver Průcha. Tak abych jako nevypadal jako blbec, že se tady ptám na některé věci jako i tady Kristiana. Jenomže já si právě myslím, že tenhle rozhovor bude o tom modelingu taky zajímavý v tom, že to si taky teda ověřím teďka, jestli to tak je, že ty už vlastně nejseš vázaný žádnou smlouvou s nikým, takže o tom můžeš mluvit trošku víc upřímně, protože Oliver je v Pure Model, že jo, a je tam vázaný smlouvou, že některé věci nesmí říkat. Tak no, si právě myslím, že tady si jako osvětlíme nějaký věci, které můžeš říct upřímně, že nejseš jako nějak prostě pod nějakou smlouvou. Ale Oliver, on tam ještě nějak jako není nějakou jako dlouhou dobu, ne? Nebo teď už tam možná, ne? On to vyhrál v roce 2018. Takže já si ještě neměl moc jako šanci do toho nějak jako proniknout, pořádně to vidět. Ale nevím, jak to jemu vyhovuje. Jenom říkám, jak to moc nevyhovovalo mě. Ale dobrý, no. No, než si to ještě víc rozebere, tak ještě musím zmínit, že vlastně ty jsi i letěl na finále do Milána, kde jsi vyhrál druhý místo. Druhý místo, no. Mohl jsem být první. Taky to mohl, že jo, mohl, samozřejmě. Ale jsem druhý. Ale i druhý místo je jako super na takovýhle prestižní soutěži a jako ještě na tom, v té Praze se teda ještě pochopit, že jo, ale to finále jako no. V tom Miláně, kde prostě je strašně moc kluků a holek z jiných zemí. On je to vlastně rozdělený, že jo, na kluky a holky, že jo, ty první místa. Je to rozdělený, jo. Je to rozdělený. No, o modelingu má spousta lidí zkreslený představy. Já jsem je měl taky, než jsem natočil právě podcast s Oliverem Průchou a myslím si, že dneska zjistím ještě další věci, protože, jak jsem říkal, už nejsi vázaný žádnou smlouvou. Tak první věc, co si lidi myslí, je, že lidi, co dělají modeling, tak jsou prostě miliardáři. Což asi není pravda, že ano. Není. Nebo takhle, jsou určitý modelové a modelky, kteří asi si nežijou špatně, třeba, já nevím, Karolína Kurková. Jo, ale tak tato má. Ale tato má asi, promiň, jenom tato má asi i s tím Instagramem no, spojený, určitě, že dělá jako různý spolupráce. No, nevím, jestli má nějakou nadaci. Asi. To, nevím. Hele, zatím jsem jí nezval do podcastu, takže zatím jako nevím, kolik má nadací. Možná žádnou. Pokud přijde ke mně do podcastu, tak tak samozřejmě to budu vědět. Další zkreslená představa si myslím, že je... Já jsem si třeba myslel to, že když model fotí nějakou kolekci nebo nějaký oblečení, takže se ho potom může nechat. Což je taky blbost. To už ti tady Oliver říkal, ne? Že tam tak není. Není to tak právě, no. Ale myslím si, že od tebe se tady můžeme dozvědět právě něco jako víc, proč vlastně je modeling... Já chci od tebe slyšet, jako proč je modeling dobrý, jako prostě proč je to super práce a proč, v čem je zase blbej. Jak bys to takhle jako řekl? Ale rozhodně jako o to žádná. Zkušenost je to velká, super. Protože nejen tak jako někomu se může jako poštěstit v tom, že si může dovolit na měsíc letět někam tamhle do zahraničí. Já jsem třeba byl 3 měsíce v Hongkongu a třeba by mi jako samo od sebe nenapadlo tam prostě jako odcestovat. Letěl jsem tam pracovně, žádný peníze jsem z toho neměl. A... Počkej, jak jsi, že jsi z toho neměl peníze? No, já jsem si tam vydělal něco přes nějakou jako hromadu. Nějakou částku, ano. No. A nějaký procenta si bere hongkongská agentura, ta si bere 50% a česká. Počkej, 50%? No.
To je docela hodně. To je hodně, no, to je hodně. 50% je hodně. To je hodně, no. No promiň, pokračuj, pak si bere teda procenta. Česká agentura si brala 20. A z toho, co mi zbylo, tak si ještě hongkongská agentura vzala provizi za ubytování, za letenku tam a naspátek. Aha, dobře. Takže jsem přijel jako s ničím, ale naštěstí jsem byl v mínusu. Protože jsou lidi třeba... Takže jako zbylo něco takovýto jako na to pivko a takhle. No to, co mi zbylo, tak to bylo to, co jsem ještě já třeba do toho musel dát, protože když jsem byl v tom Hongkongu, tak ta agentura hongkongská nám dávala na týden 500 hongkongských dolarů, což je krát 3. Nějakých 15 na týden. A protože je Hongkong hodně jako drahý město, tak ti to prostě nevystačí. Takže naštěstí za to děkuju mý mámě, že mi prostě jsem tam něco prostě musela poslat. Protože byli lidi, kteří fakt jako si to nemohli dovolit. Byli z rodin, kde prostě jako nemohli jim prostě poslat hned tam jako litr navíc. Takže třeba tam dělali to, že když jsme byli v nějakých klubech, tak se tam třeba prej, to mi říkali, nebo prej, jako jsem u toho byl, že když jdeš do klubu, tak máš svého promotéra, nebo jako modelové mají promotéra, který se tam o ně stará, že s nima chodí na večeře a do klubu. A v těch klubech prostě mají stůl v obrovitánské, kde mají prostě hromadu alkoholu. A kvůli tomu jsem tam rozhodně nejel. Fakt, že ne. A třeba když nějaká modelka se tam zalíbí nějakému pánovi vedle u stolu, tak k němu jde, dělá mu tam jako společnost a za to třeba něco dostane. Takže tomu museli třeba sem tam dělat holky, aby si něco přivydělali bokem. Tohle mi přijde absolutně šílený. Vlastně, když si vezme, že takhle to má většina modelů a modelek ze začátku a pak třeba některým se poštěstí to, že se dostanou na tu úroveň, že mají, jakože se tím živí prostě většinu část života a mají z toho potom obří peníze, tak vlastně to, co do toho musí vložit, tak se jim to vlastně vůbec nevyplatí. Je to tak? No, člověče, nechci mluvit za ostatní. Tak někomu se to jako třeba vyplatí, někomu ne. Někomu, kde je tamhle třeba Solomouce, jak se mu jako vyplatí prostě jako odcestovat do Hongkongu a žít tam 3 měsíce. Já teda říkám 4 roku, protože to zní díl. rozumím tomu. No, možná se jako dostaneme k podstatě věci, když prozradíš vlastně, co stojí za koncem tebe v modelingu. Co stálo za koncem mé kariéry? Ano. Ale mi už to nějak prostě přestávalo bavit. Asi jsem se prostě proto nenarodil. Čekal jsem o toho trošku víc. Třeba mě mrzelo to, že i když si tu soutěž vyhrál, tak si byl furt prostě jako no name, nebo jako no name. Byly situace, kdy ti jako nedávali moc jako najevo, jako že se tě nějak jako vážej, že vlastně díky tomu, že tam můžeš být, tak díky tomu můžu prostě pracovat. Že tě fakt jako brali jak věšák prostě. Se mi prostě nelíbilo. Ještě se mi moc nelíbilo, jak prostě ty lidi mezi sebou byli jaký falešní, že tamhle typka, co mi dělá vlasy, si povídá s typkou, co dělá make-up a chválí, jako, jak vypadá, a pak když jsou od sebe, tak se pak začnou hrozně pomlouvat. Prostě mi ten svět nějak jako nebavil. Ale jako zkušenost dobrá, nelituju na jednu stranu. Něco mi to dalo. No a ty seš s Elite Model Look nějak jako stále v kontaktu, nebo jste nějak v dobrých vztazích, nebo jestli se nějak jako seš s někým v kontaktu z té agentury ještě? No v kontaktu, jako tak s nějakýma modelama jsem v kontaktu, ale... Myslím spíš tu produkční část. Je tu, no tak to moc ne, člověče. Protože já jsem slyšel, nevím, jestli je to pravda, ale třeba, že před 2-3 lety jsi byl dokonce i v nějaký porotě na výběr nových modelů a modelek, no, je to tak? No, jako byl jsem v porotě, vybíral jsem ty tváře, ale samozřejmě, když jsou ty castingy na Elite, tak to je vždycky v obchodních centrech, kdy tam je prostě dlouhý stůl, tam jsou 2 lidi a chodí tam, nebo je jich tam třeba 8, ale že prostě, když ten model nebo modelka jde na ten casting, tak tam má 2 lidi, kteří si jako ptá, co dělá, kolik ti je, a co děláš za sport. Tak to jsem dělal, no. Jako, samozřejmě jsem to jako nevybíral já, ale byl jsem tam takový ten, jako, co si tam s nima povídal spíš. Takže řekněme si upřímně, byl jsi spíš taková tvář toho, že jsi vyhrál prostě no. Elite Model Look, tak jako, že prostě tě tam chtěli ukázat. Tak no, podívejte se, takhle můžete dopadnout, když vyhrajete Elite Model Look. Nic o toho nečekat.
žádný miliony. Mm. To je blbost. No, já jsem si vlastně říkal, já vůbec ten modeling jako nechci schazovat, ale já chtěl jsem nejdřív říct jako takovýhle jako i negativa toho, ale určitě se dostaneme k nějakým pozitivům, ale já si třeba myslím, že jak jsou v modelingu často přísné diety, nevím, jak to mají kluci, spíš holky to mají asi nějak povinný, ale měl jsi taky nějaký diety takhle, že jsem musel prostě jíst jako nějaký strašně zdravý jídla a... Hele, já jsem neměl třeba nějaký jako přísný diety, protože já mám docela dobrý metabolismus, takže já můžu sníst cokoliv a nepřiberu. Mm-hmm. A když jsme byli když jsme byli v tom finále, už jsme byli týden ubytovaný v hotelu Ambassador, tak když jsme měli obědy a večeře, tak se to lišilo, jako co dostali kluci, co dostali holky. Holky většinou nějaký salát nebo kuřecí maso, málo třeba. Tak jsme jim třeba, a to na to třeba rád vzpomínám, že když jsme šli do Mekáče, my kluci, tak jsme vždycky přinesli nějaký cheeseburgery a na holky. Takže na to třeba rád vzpomínám. A tak, ale nějaký přísný diety jsem jako neměl, nebo jsem aspoň jako nedodržoval, protože jsem nemusel. Tam asi ty holky to mají těžší v tomhle, že jim tam nařídí nějaký diety a já si myslím, že tohle z toho může vést i jako, že se někomu vytvoří jako anorexie právě jako psychická, což si nemyslím, že je jako dobrý. Tak to asi už záleží jako na té osobě, jaký má prostě jako parametry na to. Holky třeba, který chodí přehlídky a čekají nějaký focení, tak jsou i holky, který to jako i prožívají, že jako se o tu svoji postavu starají. Že prostě cvičej a to, ale že bych se sešel s nějakou modelkou, která by byla anorektička, to ne, člověče. Takže to už jsou... Dřív to tak bývávalo, no, že se vybíralo podle toho, jak je moc hubená, třeba anorektičky. Ty docela vedly, ale teď už se docela jako zlepšily ty kritéria, že už se na to bere větší ohled. Taky věc, co mě u modelingu zaráží, jako já už to tak trošku vím, protože jak jsem tady měl Olivera Pruchu, ale někteří hosté sledují jako nově třeba můj podcast a zajímá mě taky tvůj názor a tvůj pohled na věc. Co mě u modelingu zaráží, je ta výška. No. Proč? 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 Protože je to na foťák, dá se to prostě nějak, já nevím, upravit, nebo prostě vždycky mě to zaráželo, ta nutná výška pro modeling. No. Má to nějaký specifický důvod? To člověče, dobrá otázka. Tak rozhodně asi na ty přehlídky, že jo? Nemůže jít jako přehlídku nějaká tamhle 150 cm holka nebo 150 cm chlapec jako módní přehlídku. Musíš prostě ty jadry prodat. A to na malý postavě neprodáš. Říkám, myslíš, že fakt jako... Kdyby tam šel nějaký malý model, že by se to neprodalo? Jako kdyby tam šel třeba 150, protože 150 cm model nebo modelka můžou být taky jako hrozně třeba sexy, nebo mít nějaký jako, můžou být nějak jako zajímavý. Nevím, prostě to asi patří k té, jak se říká, asi k té kráse, jakýmu tomu, jak to má prostě vypadat. Vysoká, vysoký model, modelka, má na sobě prostě hadry a taky to má prostě být. A nemůžeš prostě být menší. Ale jsou jako případy, že ta holka třeba nemá ty míry a normálně jako pracuje. Jsou holky třeba, že u holek tam je nějaká míra snad 180, 185. A třeba jsou modelky, které mají třeba 170. Je to jako 10 centiáků, no, ale normálně jako pracujou a můžou jako dělat. Ale třeba nemají už moc jako, nebo jak který. Už tam není moc jako taková ta pravděpodobnost, že by šly nějaký fashion, nebo že by šly prostě nějaký velký přehlídky, jako já nevím, Dolce Gabbana, Gucci, Versace. Tak no, ale už třeba, jak jsem říkal, že už i já jsem byl na ty přehlídky vysoký, takže když jsem třeba vysoký, tak to ještě neznamená, že tamhle budu dělat velký přehlídky. Jak jsem říkal, psali mi fakt malý míry občas a vejšky. No a jak tady říkal Oliver v mém podcastu, zažil se nějaký situace, že si třeba měl na focení nějaký boty, které byly prostě o několik čísel menší, než máš ty nohu. On mi tady totiž vyprávěl nějakou historku, že prostě fotil nějaký jako oblečení s botama a že ty boty prostě, že měl nohu prostě asi 44 a prostě dostal boty 38, do kterých jsem musel narvat. Tak jestli jsi zažil nějakou takovou situaci? Určitě jaký situace byly, ale vzpomínám, když jsem fotil pro Man House, myslím, že to bylo, myslím, že Man House. Tak jsem fotil a dali mi kalhoty, které mi byly hrozně malý, že jsem je nemohl prostě zapnout. Tak řekli, OK, uděláme to takhle, ale než si do postele a dáš si
a dáš si na břicho polštář, aby nešlo vidět, že máš rozeplej zip a že to prostě nevíš. To vážně? Jo. Takže, i, takže tam se taky takhle improvizuje, ty jo. Takováhle vysoká je míra potřeba, improvizace. Když mi dal nějaký velký prostě triko nebo mikinu, tak mi přidal jaký ty cvočky na záda a tak jen se by to vypadalo jako slim fit. To je šílený tohle jako. Ale to, no, tak nevím. Jak jinak to udělat, jo? A to už, a to je i u filmu, že jo, tak nevím. Takže to jako není nic novýho. No a jak jsme se ještě bavili o té výšce, že jako malý modelky a modelové nemůžou jako prostě chodit ty přehlídky. Ne, nemůžou, tak, ale... ne, já vím, jako, jak jsi to myslel. Ne fashion. Třeba, chápu. Ale skejťácký třeba jo. A to je právě ta moje otázka, jestli se třeba jsou nějaký určitý modelky a modelové, kteří prostě dělají fakt primárně jenom to focení a že nechodí ty přehlídky. Nebo jestli je to prostě součástí toho, jako je u herectví divadlo a film. A dubbing, no. Já bych řekl, že ty modelky, že každá modelka, co fotí, tak šla i přehlídku. Já myslím, že... Že to nejde bez toho. Že to, no, že to to, no, že to asi... Takhle není. Jako neslyšel jsem se s žádnou, nebo s žádným, který jako já jenom fotím, nebo já jdu jenom přehlídky. Jsou třeba modelové a modelky, který chodí víc přehlídky, nebo že víc fotějí. Ale každá rozhodně vždycky šla jako přehlídku. Takže to nejde takhle jako... No já bych takhle tímhle uzavřel ten modeling a dostal bych se dál. Máme toho ještě dost docela, jsem řekl, protože já tady mám vždycky jako nemám přímo otázky, mám okruhy témat. Jsme u prvního, jo, takže je super. Kolik tam ještě je? Hodně. Yeah. Hodně mám tady, no to mi do toho nekoukej, to mi do toho nekoukej. No já bych se chtěl určitě dostat k tomu, že ty si právě v té době, kdy jsi vyhrál Elite Model Look, tak jsi vlastně začal studovat na konzervatoři, nebo nevím, jestli to bylo rok předem, já myslím, že 2015 jsi začal. Jo. Takže to bylo vlastně nějak soutěžně... Po vyhlášení té soutěže, no, Elite, tak jsem nenastoupil. Si nepamatuješ? Nebo nevím, jestli tam byl, já jsem totiž, byli jsme... Já si to pamatuju. Já jsem tam přišel jako z Václavského náměstí, z Václaváku, v triku Elite Model Look. Myslím si, že mi dělali hrozně prdel. Srandu. Ne, to můžeš mluvit prostě jako prdel. Tady. Prdel. No. Tak to bylo zrovna, co jsem byl na té soutěži a jakmile to vyhlásili, tak byla afterparty, na té jsem nemohl být, protože druhý den už jsem nastupoval na školu. Počkej, já jsem si s tebe nedělal srandu. Já jsem se na tebe takhle koukl a tak řekl jsem si, a řekl jsem si, tyjo, ten bude jednou u mě v podcastu. Byli tací. Ne, tak to jsem se ale v dobrým samozřejmě. Nevěděl, že to, že můj podcast bude existovat. No já si tohle moc nepamatuju. My jsme spolu chodili vlastně do toho, do přípravního kurzu na konzervatoři. Ano. To byla sranda. To byla, jo, jsi tam furt spál. Cože? Ty jsi tam furt spál. Jsi vždycky přišel, vždycky tam usnul pod jevíště a spal si. Si nepamatuješ? Jo, pamatuju, no. Ale to pak pokračovali i na konzervatoři občas, no. Ale jo. I tak jsem dobrý herec, si myslím. No, určitě bych jako chtěl nějak probrat tvoji divadelní a filmovou kariéru, která už taky nějaká je, což právě se moc lidem z konzervatoře nepoštěstí. Tak pomalu se rozjíždí. Já jako zmíním jako třeba divadlo Metro, no. Kde jsi hrál, což je černý divadlo, že jo? To je černý divadlo, přesně. Já si myslím, že neexistuje člověk z konzervatoře, který by nehrál v černém divadle. Taky Marek Lambora, ten taky hrál v černém, že jo? No a ten hrál v tom, co jsem hrál já, že jo? Protože oni jsou asi tři černý divadla a lidi z konzervatoře... Lucie Bílá už má nějaký svoje černý divadlo, ne? Ta má i svoje muzeum, i svůj shop v Karlově ulici, to jsem fakt, já jsem tam šel nedávno náhodou a prostě takhle koukám. Fan shop Lucie Bílá, cože? Fakt. Jsem si říkal, no tak asi z něčeho musí žít, no. Jako to, no. No a určitě bych tady zmínil nějaký... No, ještě vlastně bych zůstal u toho divadla, to si nejsem jistý, to se mi nepodařilo úplně dohledat, ale ty jsi vlastně hrál v něčem v divadle na Rejdišti? Ale hrál. Hrál? Ve druhém ročníku, nebo když jsem chtěl do druhého ročníku. Tak chyběli, já jsem to chyběli asi kluci, chyběli kluci. A to bych pozdravil rád mého kamaráda Jindřicha Žampu, který tam hrál se mnou. Ale chyběli dva kluci do jedné inscenace, která se jmenovala Jelen v Brůvčí. A my jsme tam hráli, právě, že to byly jakoby dvě, že jo, inscenace, jedna z moderního prostředí, mysliveckýho a jedna ze staršího. A co jsme právě, že hráli v tom starším, ta starší to bylo normálně zlý jelen od Klitsperry.
A hráli jsme tam s Jindrou Mrňáka a Zapotila. Já byl Zapotil a Jindra byl Mrňák, protože je fakt mrňavý. Já se to pamatuju, to vypadalo jako, bylo super. Nic proti, to vypadalo strašně komicky, protože vy jste tam spolu to přišli, záměr, ty máš prostě skoro dva metry. Záměr. A Jindra Žampavá prostě asi, nechci jako to tady říkat, jako, abych neřekl blbost, ale asi 1,55 m, 1,60 m. No, já nevím, metr. No. Hele, já se bojím říct. Daniel Radcliffe má taky 1,60 m a kde je? Jak jsme si řekli. Určitě se dostaneme ještě dál, ale vážení přátelé, končí nám kamerový záznam, takže zbytek podcastu poslouchejte na Spotify a Apple podcastech. Já si myslím, že už jste nás viděli dost. A určitě poslouchejte tam, protože ještě minimálně další půl hodinu, možná i díl, budeme točit. Takže běžte do popisku videa a tam nás poslouchejte dál. A my budeme pokračovat. Pokračujeme.